jeden dolů. ZP 810, ZPI 100, nevím přesně, kde se to nachází, ale musíte do Sázavy a ke kolejím jako ve směru zpátky na Zdar. Jo, aby se tam někde pohybila už 111 a dobrovolní velký na silnice, příjem.
Zeptali jsem se do CZ Pejskov, protože je přijet tam místo, příjem. Normálně se jdete, kdo je velitel zásobu a nahlasenu.